Ahoj, sedíme opět v našem pojízdném studiu Peugeot 5008 a máme tady dneska úžasného chlapa, který dokazuje strašné věci, úžasný, krásný. Honza Dušek, ahoj Honzo. Ahoj. A ahoj. Jsem moc rád, že jsi udělal čas. Není to teda náhoda, že dneska sedíme, protože jsme ho vyzvedli po premiéře jeho dokumentu o jeho vejšlapu, který udělal společně s těma kamarádama do Santiago de Compostela. A ano. Není to jen tak, že do Santiago došel kde kdo, ale ty jsi tam došel tak pomocí kolejního vozíku. což je strašně hezký. A velký klobouk před tebou dolů smekám, protože není to o tom, o té fyzické zátěži, ale je to i o té psychické, kdy já jako vozíčkář vím, co to znamená nebýt jistý, kde si vyjmu záchod, kde se budu moc umýt a v souvisí s tím další spousta věcí. A když se na mě koukáš jako na úplného blázna, tak to jsou věci, které pro tebe v té chvíli nebyly důležité. Ty jsi si řekl, já tam dojdu a vyrazil si. Tam to dobře. Přesně tak. Ty většinu času trávíš na vozíku. Protože nejsi člověk, který by měl jakýkoliv úraz, ale nemoc, kterou máš, se jmenuje roztroušená skleróza. Přesně tak. Možná, že spousta lidí ani neví, co to vlastně je. Mohl bys nám něco říct třeba? Co se stalo tobě, v jaký době se ti to stalo a jak to vlastně funguje? Nebo co se vlastně děje v této situaci? V této situaci začnu tou poslední otázkou. Se děje to, že mě neustále požírá můj vlastní autoimunitní systém, což je vlastně důsledek roztroušené sklerózy. To znamená, že můj autoimunitní systém požírá nervová vlákna, totiž jejich obal, takzvaný myelin, a dostává se k nervovému vláknu, které oslabuje, a to způsobuje potíže s motorikou, ve finále třeba invaliditu, v mém případě plnou. V roce 2002 vlastně shledal, že špatně vidím na jedno oko při fyzické zátěži. To stačila pouze chůze, nebo delší chůze, tak jsem to řekl správně. A měl jsem takový rozostřený vidění. Pro tvoji představu, kdyby si dýchl na jedno sklíčko u brýlí, nasadil si brýle na oči a koukal oběma očima, tak zkrátka budeš mít rozostřený obraz. Špatný přehled o realitě. Začal jsem chodit k očařce. Vím, že to je hezká ženská, ale už jsem ji nevěděl, protože ona říkala, já na tom oku nic nevidím, to musí být něco jiného. Pane Rušku, buď máte boreliozu nebo roztroušenou sklerózu. Říkám, to je hodná paní, se zase přijdu někdy. Ne, že bych to podceňoval. Byl jsem na odběru krve, v krvi zjistili stopy boreliozy, tak jsem byl ještě na odběru mozkomíšního moku. Tam zjistili taktéž stopy borelie, tak mi začali léčit na boreliozu. Strávil jsem tam vlastně měsíc v nemocnici na infekční klinice. V podstatě týden poté, co jsem se oženil v roce 2003. Během 14 dnů mě pozvali na magnetickou rezonanci. Na mozku zjistili už 60 skvrn, což jsou vlastně stopy po zásahu té autoimunní... toho autoimunitního systému. Tak. No a od té doby máme RS-ku. A ten progres té nemoci je různý, že jo? Takže ty vlastně tě to napadlo v tom roce 2003 a dneska 2017 a jsi na vozíku. Říkám to dobře. Je to přesně ta roztroušená skleróza je hodně individuální u každého. A ten průběh je taky specifický. Já už třeba nechodím, ale kamarádka, ta má RS-ku 20 let a ještě chodí. A tebe to vlastně vytrhlo z normálního klasického života. Ty jsi říkal, že jsi byl těsně po svatbě. Tak, takže to vlastně vytrhlo z normálního života. Co jsi do té doby dělal?
Jaký byl Honza předtím, než vlastně začal pocitovat tyhle ty změny ve svém těle? Rošťák. To jsem přesně chtěl říct, rošťák jako je teď. Jasně. Tak to je hezký, tak to je krásný, že tě tohleto tě nezmění a toho člověka asi nezmění, že jo, pokud chce žít nějaký rozumný život, normální život. Ale je fakt, že tebe to změnilo v tom, že se z tebe stal člověk, který začal o těch věcech možná přemýšlet trošku jinak. A začal si a přišel si s něčím, já tuším, že to bylo 2016, s nápadem, že by si chtěl doputovat do Santiago. Říkám to dobře? Že ten rok byl takový nějaký zhruba? Přesně tak, rok 2016, myslím, červen. Griloval jsem s panem Petrem Hiršem, českým poutníkem. A mimo děk v průběhu toho grilování, té diskuze, jsem řekl, Péťo, já chci do Santiago. Já mu zajiskřili očička, rozjel kampaň, ohromnou kampaň, na základě níž se podařilo od dárců vybrat dostatečné množství hotovosti na to, aby jsme uspořádali v úvozovkách chvíle. Jasně. K tomu jít právě, udělat tu pouť právě do toho Santiago. Kde se to zrodilo? No, takhle, dokavať jsem chodil, tak chodil jsem hrozně rád, já mám prochozenou Šumavu s Krosnou a s mojí manželkou, tenkrát byla přítelkyně, ale o to nejde. Takže mě bavilo chodit, četl jsem knihu od Paula Collija, jak se to jmenovalo, no, Poutník mágů v deník, to je o cestě do Santiago de Compostela. Mimo to jsem byl na přednášce pátra Františka Lízny, který tam šel od Příbramy. To mě zaujalo, ta přednáška, přečetl jsem si od něj knihu, pak mě zaujal film Pouť, v anglickém názvu The Way. Martin Sheen tam hraje. No, říkám si, to je hezký, to se mi líbí. Proč to neudělat? Doteďka jsem neměl čas, teď ho mám, že nevím, co s ním. Nevím, za jak dlouho ze mě bude ležák, prostě jo, jdu do toho. Jasně. A co jsi od toho očekával? To si myslím, že je docela věc, která je důležitá. Protože samozřejmě udělat si takovýhle výlet, to je jedna věc, ale samozřejmě, protože o těch věcech přemýšlíš trošku jinak, než takovýhle knížky. Takže já si myslím, že i to je nějaký, s nějakým cílem jsi tam určitě šel, že? Nejenom se tam podívat, ale možná i na té cestě nějaké věci pochopit. Aspoň tak to beru já. Jednak jsem chtěl tu cestu prožít, já jsem věřící člověk, to znamená, že jsem to chtěl projít s Pánem Ježíšem Kristem. A navíc jsem cítil, jakoby s přicházejícím termínem odletu do Madridu, jakoby povinnost to udělat pro ty, kteří jsou na tom stejně jako já, to znamená, že jsou na vozíku a navíc nad sebou lámou hůl. Myslí si, že jejich život končí. Já jsem jim chtěl ukázat, že ten život nekončí, ale začíná teprve. Začíná nějaká nová etapa, kterou oni jsou, je to pořád dár velký, že tady můžeme vejít. Tak to budeme. Přesně tam. Jasně. Co si tam, jaká ta cesta byla? Trochu nám to přibliž, protože já jsem viděl pár fotek, snímků, pár krátký video, protože to, že tady dneska sedíme, není náhoda. Dneska jste měli premiéru vašeho filmu z té cesty, takže potom samozřejmě můžeme říct i kde ty lidi to můžou vidět. Dáme odkazy na to, protože to si myslím, že bude hrozně hezký a ta cesta, myslím si, že je to opravdu velkou inspirací pro ostatní. Já předpokládám, že ano, aspoň tak jsem to pojal já, jako svůj jakoby rádoby úkol. Byť to byl zároveň i můj sen, moje touha. Tak trošku nám to přibliž, protože já jsem, jako jak jsem říkal, viděl jsem pár záběrů, snímků z toho, jak se na tom jednak elektrickém vozíku, ale i na tom mechanickém vozíku, jak se přemysťuješ z jednoho místa na druhý. A nebylo to, místama to nebylo vůbec jednoduchý. Protože ono samozřejmě v tom traileru, který jsem viděl, byly jenom takový ty špeky, které jsou hodně extrémní. Takže jak jsi to cítil ty, jak jste šli dlouho a kolik to bylo vlastně kilometrů? Bylo to 640 kilometrů přibližně, a sice z Logroňa do Santiago de Compostela. Kdybych o té cestě řekl, že byla jednoduchá, tak bych tvrdil nepravdu a vím, že mi maminka říkávala, laháce nemá. To znamená, že to bylo složitý, jsem teď upřímný a jsem hrozně vděčen celému týmu,
kamína na kolečkách, že tam se mnou byli, že mě tam pomohli, že mě tam táhli. V podstatě na tom mechanickém vozíku, když nebylo možné jet na elektrický. Takže to rozhodně to nebylo jednoduché. Ne. Kolik vás tam vlastně šlo? Dohromady. 8. Včetně mého 9letého syna, který tam oslavil 10. narození. To je možná moc hezký. Mě by zajímalo, jak to cítil on, jak to prožíval on takovouhle cestu s tím tátou, který tam je na vozíku. Vůbec, jaký je tvůj vztah s tím klučinou, který je malej, ale už není tak malej. Jak to vnímá tátu, který takhle je funkční, takhle funguje, takovýhle věci vymýšlí, upřímně ptákoviny. To vyloženě. Jo, takovýhle ptákoviny. Já si myslím, že i pro něj jsi velkou inspirací. Jo. Nejenom pro toho, pro lidi okolo, ale i pro toho svýho synátora. Protože to si myslím, že je velice důležité, že spolu žijete takovýhle plný nabitý život. Jo. Já předpokládám, že si ve mně, nebo ze mně, veme inspiraci, že pochopí, že se dá dělat všechno, ale stačí pouze chtít. A jenda celých 640 km ušel po svých. V jeho 9 letech on má můj obdiv. Před ním bych rád smekl, kdybych měl něco na hlavě krom brejlí. Jo, a co jsem chtěl říct ještě, já mám děti vlastně 3. Teď jsem šel s tím prostředním potomkem mým. Takže mám ještě Markétku, 12 let, Jonáška, 7 let. Jendovi je už tedy 10 let. Takže musím ještě vymyslet nějaký dvě cesty, nějaký dvě bejkárny. Já se tě jenom zeptám, nevím, možná to nebudeš chtít na tom, jako o tom mluvit, ale má to, že už nejsi s manželkou a s dětma, souvislost s tím, s tou nemocí? Nebo je to úplně... Já si myslím, že jo. Protože i ten psychický stav člověka má na tu nemoc vliv. Je to psychosomatická nemoc, takže... Si myslím, že se to na tom podepisuje, ale bohužel nedá se nic dělat. A ještě mi řekni, ta nemoc, ten ATC, ta se něčím spustí, nebo to má někdo? To nikdo neví, to nikdo právě. Neví. Roztroušená skleróza vůbec není prozkoumaná, že tak řekni. To rozhodně není prozkoumaná a já doma sám, protože mám rád chemii, studoval jsem ji, vyvíjím jakoby lék na marihuánu. Konzultoval jsem ty postupy a teorie svoje s člověkem, který byl toho času v Bangkoku. Dával mi nějaké informace spíš fyzikálního a chemického rázu, varní teploty, bodyvaru a tak dále. Tak jsem si to potom po roce asi poskládal do sebe všechno, jak jsem potřeboval. Vymyslel jsem si svůj nějaký ne lektvar, to zní čarodějnictvím, ale roztok, dejme tomu, který ještě musím samozřejmě chemickou cestou od sebe oddělit dvě kapalní látky, tomu se říká destilace. A ta marihuana, to se používá na tlumení bolesti nebo na nějaký jiný? Jakoby... Na pozastavení toho požírání toho. Těch nedovových vláken. Lidi to užívají spíš jakoby na bolest. Jo. Ale vzhledem k tomu, že já nemám žádnou bolest, mě nebolí vůbec nic, tak tu marihuanu a jo, kouřil jsem jí to, jo. Ale ona se říká od ní, že má několik účinků a jako ty věci, které to podporuje, jo, těch je mnohem víc, jo, než ta jedna proti té bolesti, jo, těch věcí je celá řada, jo. No, ona je neprobádaná marihuana. No, tak. A dle mýho názoru ji zakazují právě proto, že může skrývat nějaký léčebný potenciál. A kdyby nějaký blbec, třeba jako já, na to přišel, tak by položil na lopatky farmaceutický průmysl. Já teda ještě se vrátím k té rozce a těm lidem z rozky. Jo. Vy jste vůbec takový zvláštní typ lidí. Jo. Vy máte furt pocit, že někam musíte dojít, vylíst. Jo. Samozřejmě víme o těch holkách, kteří vyšli na Kilimandžáro. Jo. To byla taky velká Radmila věc. Radmila Charvátová. 2010 tuším, že jo. Za Svobodna Kerschnerova. No. To je skvělý. Jaký máš ty, anebo... Teď už mám to trošku nastínil, jaký máš sny a vize do toho budoucna, protože tady vlastně sedíme a povídáme si o snech, který si dokážeme splnit a ty si je plníš. To je skvělý.
A já jsem hrozně rád, že jsi tady dneska s námi mohl být a jsi tady s náma. Jaký máš ještě další ty vize? Samozřejmě mimo to, že vemeš ty ostatní děti na nějaký další vejšlapy a na nějaký další vejlety, ale teď jsme teda slyšeli, že tu marihuanu chceš skrotit tak, aby jsme ji dokázali využít i jinak, než aby jsme se motory jako kouřili, což já třeba nedělám, ale vím, že to existuje. Takže že k jiným věcem, aby to k něčemu bylo rozumnému. Ale máš ještě nějaký takový svůj velký sen, za kterým si jdeš? Neboj se toho. Já se nebojím. Přemýšlím o svém snu. Já si myslím, to je sen. To je možná, to jsou ty sny taky samozřejmě, protože to budeme povídat, každý potřebuje to pohlazení a každý potřebuje mít někoho blízkého u sebe, že jo. Tak já si myslím, že ty sny máme všichni podobný, jo? To se taky je vždycky, že jo. Ale teď si se samozřejmě soustředil hlavně na rodinu a na to, aby si byl schopný dělat věci co nejvíc sám a aby ti to fungovalo co nejdýl. A tomu ti samozřejmě strašně moc přeju, aby to tak bylo. A říkal si krásnou věc, když jsme si povídali před chvíličkou, říkal si nádhernou věc a to se mi hrozně líbí. Není čas ztrácet čas. Jestli to chci udělat, tak to prostě udělám, protože na to fakt není čas ztrátit čas. Tak to udělám teď, já nebudu to plánovat za rok, za dva, na to čas nemám. Když už, tak teď.